Jo? No tak jo. Tam, když vás oslovujou, rodiče a mají děti, dejme tomu do 6 let, bavíme se o dětech malinkých do 6 let, a řeknou vám, narodil se nám lev nebo beran. Na co je upozornění? Já to moc neřeším, protože jaký jsme kdo znamení, má v celku toho horoskopu význam asi nevýši 1% prostě z toho celkového informačního balíku. Ale i tohle 1% je důležitý a je takový jakoby nesporný. A pokud máte malý holva, tak já bych správně měl říct, že ono z toho ještě nic moc jako vyplývat nemusí. Ale dejme tomu, že malý lev velmi potřebuje uznání. Jako my ho potřebujeme každý, že? Ale u těch lovů je to takový jako nejvíc vidět. Už u takových malých dětí. Takže lev potřebuje uznání. A když bychom vzali třeba právě toho berana nebo býka? Vezmem to teda po pořadí. Můžete, jo, jasně. Děláme berana teď. Jo. Víte co, berani jsou jako děti, a i malí děti, jsou rádi, když můžou být ti první. Jo. A oni mají takovou jako iniciativu a chtějí, aby i v tom třeba kolektivu dětí tam měli to své místo. A je třeba jim nějakým způsobem jako vyhovět, víc vstříc, jo, v podstatě jim to potvrdit, že to je, že jsi jednička, jako, jo? Aha. Ale nemusíte tím jako nechávat je vyhrávat, ale nechávat jim tu pozici vedoucího. Oni stejně vyhrávou. To víte tak určitě. Jo. A v té pozici toho vedoucího nějak tak jako jsou, tak jako proč to komplikovat, jo? A zpravidla i ty ostatní děti už v té školce to cítějí, jako kdo tam je ta autorita, kdo tam jako rozdává mezi dětma ty karty, jo? To souhlasím. Ale víte co, nechci význam toho znamení přeceňovat, protože doopravdy to, co jsem řekl, že ten význam toho znamení je cirka 1%, je v tom, ale víte, já jsem astrolog, tu astrologii popularizuju a zjednodušuju, ale to, co vy vidíte, to, jak vám se dítě jeví, to je to úplně jako primární. To je ta priorita, jak vy ho vnímáte. Jo? A jak to tam jde dohromady s tím znamením, jako možná jde, možná nejde. Jasně. Jo, ale na obecný teoretický úrovni, když se mě zeptáte, tak jo, tak já vám odpovím jako tohle, jo, že beran priorita. Ano. U býka je to spíš potřeba klidu. Jo, na děti býky není úplně dobrý jako, jako spěchat. Oni hodně si sledujou prostě to papáníčko, jako kdy bude svačinka, jako co bude kobítku. Rádi se kolem toho motají. Sledují ty jistoty? Určitě. A ta zemská znamení obecně jsou taková jako i strukturovaná. Jo, takže... Mají rádi řád. Ty býci zrovna nejsou moc vydaví na nějaký velký překvapka nebo improvizace. Jo. Který blížencům zase nevadí. Jasně. Jo. To znamení blíženců je rádo slyšeno. Jo, oni zacházejí s informacemi, jako se svým takovým prvním jako předmětem zájmu. A když ty informace mají, tak oni je potřebují nějak jako vyjádřit nebo poslat dál, ale pak je třeba, aby je někdo zase jako slyšel, jo? Nebo aby jim někdo dal to uznání, jako jo, ty máš tu informaci, no tebe beru, to je dobrá informace, víš to, já ti dám zase jinou výměnou za to, jo? Protože oni mají rádi... Dialog. No. A obecně, jestli to dítě se sluncem v býku nemá problém takhle jako sedět, tak ti blíženci jsou zase ti nejhybnější, jako jo, že oni potřebují i ty procházky na tu zahradu a ty stojí dělat a skákání a no.
malým rakem. Víte, co ten rak je jakoby nejděvštější znamení, ještě společně s rybama. Rak potřebuje takový jakoby ujištění, že vnímáte tu jeho duši. Mm-hmm. Jo, takže tam je hodně důležitý v podstatě ten oční kontakt. Ano. A takový jakoby to ujištění jako je mezi matkou a dítětem. Jo, ve smyslu, ale já tu jsem. Mm-hmm. Jo. Tě vnímám. Mm-hmm. Oni mají tendenci si to trochu jakoby kontrolovat, máme, jo, že přijdou a kouknou. Jako. Ano. Mm-hmm. Jo. To se ohlasím. No. Díky. A jinak toho raka jako tím jídlem taky potěšíte vždycky. To, jako, tam nesmí se na to zapomenout. Prostě, jo. Jsou znamení, pro který bez jídla nejede vlák. Jako. A je to teda s těma rybama? Tam dojde úplně na konec, ať mají rodiče, diváci jistotu, že tady jsme trochu v nějaký chronologii. Lva jsme si řekli, následuje pana. Pany hodně nějak jako pozorujou, držejí se spíš jako v druhý řadě, málo kdy se moc jako spou dopředu, nejsou ti úplně iniciativní, ale mají tendenci být nápomocní. Jo, že když něco dělá, tak oni jsou rádi, když dostanou úkol. A když je pro ně nějaká činnost jako k dispozici. A pana je, nebo má renomé nejméně náročného znamení. A tam ty děti často spíš potřebujou trochu povzbudit, určitý potvrzení dostat, třeba je tam drobná tendence se podceňovat, jo. Oni jsou často z toho kolektivu nejchytřejší, ale vůbec to o sobě nevědí a neumí to prodat, jakoby, jo. Chápu to dobře, že rodiče by si teda u znamení pana měli dávat více pozor nebo důraz na pochvalu, na podporu. Víc tomu dítěti důvěřovat, jo. Mm-hmm. Oni jsou takový jakoby slušný, klidný, decentní, přiměřený, rozumný. A ono je hodně hezký, když to někdo uzná. Mm-hmm. Jo? Všimne si to, řekni mu, že to vidí. Nebo i vyloženě to postavit tak jako, hele, tvůj názor si velmi rád poslechnu. Mm-hmm. Dát jim pozornost. Mm-hmm. Mm-hmm. No. Jinak to znamení pany je hodně přes takový jakoby drobný věc, drobný pozornosti. Jo, takže vy, když jim takto nabídnete prostě jako sušenku nebo jablíčko, jako oni to obrovsky vnímají. Mm-hmm. Jo, mm-hmm. Pro toho lva malýho to samozřejmě nějaká sušenka. Samozřejmě, jo. Ta si toho váží, jo. Váhy. To jsou zajímavý, protože oni jsou určitým způsobem nejsilnější z celého zvěrokruhu. Takový jako nenápadný, nejúspěšnější. A oni vědí, že mají tu převahu a že můžou ty ostatní úplně nechat jako... Protože stejně, když na to přijde, tak to nenápadně jako organizujou. Jo? Váhy zprostředkovávají, spojujou. Zpravidla toho od vás až takovou cerkou nepotřebujou, jo? Oni si žijou svým životem a ty lidi a ty kamarády a ty děti, oni si to tak umí nařídit sami. Mm-hmm. Nějakým propojováním. Oho. Tu malou váhu je dobrý občas jako dát vedle sebe, jo? Protože ona je takový spojenec tý paní učitelky. Jo? Jo, tak měj to tak jako fakt to místo jako dát, jo, že pojď si stají se mnou tvrdla, mě budem spolu, jo. Třeba se v tom cítí dobře, ona ví, že je nejdůležitější. Takže když jsem v roli paní učitelky a mám dítě ve váhách, tak je fajn mít vedle sebe, aby komunikovala se mnou. Ta váha to je takový jako malý integrátor, jo, a my dovedou fakt třeba i jako tak i mluvit jménem té skupiny, nebo jo, takový jasný. Malý štíři. To je krásný. Kocorkové. No.
diskrétní znamení, takový jakoby introvertní, niterný. Oni jsou rádi, když je člověk s nima, jo? Nebo když jim to člověk nějak vyjádří, jako ahoj, jsem s tebou. A potřebuju tady to potvrzení? Nebo jenom pouhou přítomnost? Já to velmi vděčný. Velmi vděčný, jo. A oni lety jsou takový trochu jako vyhýbaví, jo? Že třeba do toho očního kontaktu s váma až tolik jako nepůjdou. Ale oni jsou hodně takový jako celotělový. Mm-hmm. A obecně jakoby každý projev té fyzické pozornosti jako jim udělá dobře. Mm-hmm. Jo, protože to pro ně takový jako ujištění, že je vnímáte celý. A oni nejsou tak verbální, jo. Tam už od těch, už od toho dítěte tam hodně jako i ten instinkt, že to dítě vnímá velmi dobře ten celek a tu pravdu. A jak je to doopravdy hlavně. Takže spíše platí, že je důležité, jak se chováme, než to co říkám. Tolik nedají na to slovo. Víte, co s těma štírama, to jako, jako tichý spojenectví. Jo, kdy oni to nějak jako mezi sebou poznají, ten dospělý a to dítě, prostě jak to je, a už to tam drží mezi sebou, jo. A vím, že to teď může znít dost jako abstraktně, nebo méně uchopitelně, ale oni jsou takový jako méně uchopitelní, že jo. Mm-hmm. Rozhodně jim velmi dobře dělá bezpečí. Mm-hmm. Bezpečí a blízkost a jsou podobně smyslový jako ty malý bíčkové a obecně ty vodní a ohnivý znamení jsou víc smyslový. Jo, ten kontakt, dotek pro mě znamená hodně. Ty děti zemský a vzdušní jsou méně emoční a víc takový jakoby objektivní, jo? Nebo tam nějaká jakoby věcnost a ty fakta, ty informace jako víc pojoukají. No? Ty malí štíři mají tendenci se možná i trochu jako vydělovat. Vyčlenit se. Takže je dobrý trošku jako vracet, jo? Mm-hmm. Aby vnímali, že patří do skupiny. Máme tě rádi, no. Mm-hmm. No. Střelečkové bývá jako živý a veselý a bejkárny vymýšlejí legrace. Jsou takový malý střeba veselý, no. Střelec malé střeba, no. No. A těm zpravidla není nutný něco nějak, protože oni se docela jako šéfujou sami. Mm-hmm. No, mají svůj takový jako optimismus nemocený. A zpravidla se dost projevujou, jo? Že mluvějí bez vyzvání jako, a skáčou do řeči. A tak jako je vidět, že o sobě moc nepochybujou. Jo? Oni dobře reagujou obecně na jako vědomosti, jo? Nebo najít jako ten oblast toho vědomostního zájmu dítěte a pak mu tam případně už něco trošku jako přisypávat. Mm-hmm. Oni třeba kluci střelci jsou často i přes mapy a vlajky a ten zeměpis nebo jo, takový to se dá uchopit, no. Malí kozorohové. To je srandovní znamení, oni jsou takový jako mladí starý. Je hodně zajímá, jako jak je to správně, jo? Nebo jak to správně dělá, ten správný postup. A potom jsou schopní vás třeba jako opravovat, jo? Spíš když jsou na základce, jo? Třeba ten první stupeň. Takže s rodičem mají brát osobně, že dítě peskuje, opravuje. Tak jako to ego máme každý na nějakém stupni, ale ty kozorohové mají vždycky pravdu. Mm-hmm. To je zajímavé. Že to je jako zajímavý, mm-hmm. To spíš jako dávat pozor, protože on vám může velmi jako usnadnit něco nebo zjednodušit život, jo. Mm-hmm. No, doma já když něco nějak nevím, zeptám ženy, ale nevíš to s tím, a ona mi řekne, zeptej se Eliáš, 10letý rok, jo. Kozorok, no. Ty
znamení jsou takový jakoby fyzický a to spojení s tím vlastním tělem mají docela dobrý. Takže tam je důležitý, aby měli nějaký ten pohyb, jo, aby to jejich tělo mohlo nějak jakoby přijít na řadu. Mm-hmm. A jinak ty býci, pany Kozorohové, oni jsou docela takový jako mechanický, jo, nebo jako malí opraváři, že? Aha. Jo, kluci tam jako vnímají, jo, ty šrobováky a plochy křídlové, tohle, jako, no. U holčiček až tak jako neumím říct, že holky Kozorožky ne, že bych měl úplně jako načtení, ale... víte co, je to znamení, který to má vždycky jako těžší, jo, protože oni jsou takový jako nejlepší, všechno umějí nejlíp, vědí nejlíp. A těm ostatním dětem tím lezou na nervy, jo? Vadí jim to. No. A teď oni to vědí o sobě a oni vědí o těch dětech, že to o nich vědí, že jo, všechno. Ale jak to správně jako uchopit, no? To je jejich příběh. Se nevím, co vymyslet vlastně, jo? Oni si často žijou po svý takový jako vlastní ose. Jo, že ten Kozoroh ne, že by se úplně snadno zapojoval, že si vede svůj takový jako vlastní život. No. A tím, co ten vodnář, malý i velký, je asi nejvíc týmový znamení. A je tam i silná jako potřeba vnímat ty vztahy a to přátelství a žít tou skupinou. Jako, jo. Že jsme ten tým, nebo kdo chybí a jo, oni tím často žijou tím kolektivem a jako to je hezký. No. Takže žádný individualismus? No, ne, to je ten individualismus, tam vyjde taky, oni zvládnou úplně s přehledem oboje. Mm-hmm. Jo. Oni často žijou s pocitem, že jsou zvláštní. Jo. Jsme každý nějakým způsobem zvláštní, ale ten malý vodnář s tím bývá trochu hodničku, jako už od dětství. A tam není od věci ho upozornit jako na jeho tu jakoby jedinečnost, jo. Předpomí, tam máme každý nějak. A ten malý vodnář je docela vděčný, když mu s tím trochu pomůžete. Jo, že... No. A rybky? Zpravdu takový jako přecitlivělý znamení. Jo, je to znamení, který má nejblíž jako k dojímání se a pláči a k poetice a ke zvířátkům a pejsek a kočička a rybička a koničci a oni jsou takový jako pohádkový, jo, takže mají tendenci si vytvořit svou takovou jako vlastní krásnou bublinu, která jim často vydrží až do vysokého věku. A tam je dobrý jako s nima v tomhle spolupracovat, jo? Že není třeba jim tam posílat nějaký extra jako realismus. Jo? Že... Chápat, že to takhle mají. No, počkej, to bude velká. Jako... Není prostě. Jako oni obohacují svět tím svým kouzlem. Tím svým viděním. To, tam je charisma a vážně jako poezie. A je dobrý jim to nechat. Jo, bys to mohli. V podstatě donést až do té dospělosti, protože tam to pak tvoří jako obrovský poklady v rámci domova rodiny. A... Jo, nedělat je velký, když jsou malý prostě. Prostě jsou malý. Jo, nechat je být. Chceš dítě. Wenn das Kind noch das Kind war, prostě. Když dítě bylo ještě dítětem. Vlastně, tak to je. No. Jasně. Jsme to řekli více než méně. No jo, jsme řekli býka. Řekli. Jo? No super, právě. No to je krásné. No a dodal byste něco fakt užitečného, když... Dodal, to víte, že jo. Se skočí do psa. Já mám kamaráda Patrika Balinta, který na Slovensku má velmi dobrý jméno v rámci psychoterapie. To mi řekl krásnou věc, že... Dítě má jenom dva úkoly. Hrát si a učit se. Nic jiného není třeba. A pro nás rodiče
jiný můj kamarád, moudrý chlapírka, vůbec mě řekl, kterou jsem si zapamatoval, že my dospělí ze všeho toho, co děláme, o co se snažíme, tak dvě věci tam mají největší jako význam. Najít opravdovou lásku a vychovat děti. A dobře vychovat děti. A na tom bych to nebylo vychovat. Dobře, jasně. Děkuji vám za rozhovor. Jo, děkuji za rozhovor. Dobře. Já to úplně paštím, to, co říkáte. Počkej, můžeme to vypnout? Jasně. A já vám začnu povídat o vás a vašich blízkých.